Masopustní průvod patřil a dodnes patří mezi oblíbené tradice v mnoha městech a obcích. V obci do Brna na Děčínsku si tento zvyk užili rozdováděné maškary za krásného počasí. Všichni účastníci si dali dostaveníčko na parkovišti u Pospíchalů. Samotný průvod by se ale nemohl vydat na cestu bez požehnání pana starosty. Ten předal klíče a dekret od obce Laufrovi, a to za příslib, že o půlnoci vrátí obec bez poskvrny. Mě zajímalo, jakou historii má tento zimní svátek v obci. U nás obce je masopustní historie nulová. My jsme začali před 3 lety s prvním ročníkem a každým ročníkem se budeme snažit všechno zlepšovat, vylepšovat a jít vůči lidem s tím, co se jim líbí, co potřebují, a navazovat vlastně i na ty minulé ročníky. A stejně tak jako samotný masopust, který je předzvěstí příchodu půstu a vyčkávání jara, mají svůj historický význam i samotné masky. Zatímco v minulosti šlo především o masky zvířecí, do kterých se mohli převlékat výhradně muži, dnes už se fantazii meze nekladou. V Dobrné tak nechyběl například medvěd, nejtypičtější a také nejstarší maska masopustních průvodů. Medvěd měl zajistit dobrou úrodu a plodnost žen, a tak není divu, že se měl v kole s místními dámami co otáčet. Přítomen byl i zmíněný Laufer, tedy hlavní postava všech průvodů, no a k vidění pak byly také ženich s nevěstou, čarodějnice, kominík, malí hasiči nebo vodnice. Třešničkou na dortu byli tito dva nádherní koníci, kteří průvod obcí uzavírali. A činili se i místní. Ti napekli tradiční masopustní koblížky a koláčky, navařili svařák, dětem čaj, připravili chleba se zabíjačkovými dobrotami a samozřejmě nalévali také něco ostřejšího pro zahřátí. Ostatně, ať se místní pochlubí sami. Připravili jsme si pro vás klobásky na grilu, máme tady domácí koblížky, domácí šnečky, čokoládový lízátka pro děti. A spoustu dalších dobrot. Máme svařáček, pro dospělý nějakýho panáčka. No a máme tady taky spoustu lidí, máme naše hovínko, naše volský oko. Celkem na 5 zastaveních se ochutnávalo, popíjelo, tančilo s paní domu a ušetření nezůstaly ani projíždějící obcí. Ty obrali rozveselené dámy o nějaký ten peníz. Průvod po několika hodinách dorazil do sálu obecního úřadu, kde už se chystala svatba. Dříve se totiž o masopustu skutečně konaly svatby. Dokonce se tradovalo, že pokud je nevěsta počestná, do 9 měsíců porodí. No, v Dobrné malinko tuto tradici předběhli. Už nám nic jiného nezbývalo. No já jsem musela, nevěsta musela. Já trošku vám je. Jestli se masopus v Dobrné něčím lišil, tak je to určitě obžerstvím. Obec totiž na maškarách i příchozích vůbec nešetřila. Stoly se prohýbaly jídlem. Nechyběla polévka, gulášek, ovárek, jednohubky, sladkosti a na své si přišly i děti, které starosta obce za nejhezčí masky odměnil dorty. Ty napekla místní cukrářka Andrá Čechová, která chystá sladkosti na všechny obecní akce. A jak dopadly naše rozdováděné dámy, kterým neunikl žádný projíždějící? Kolik pak vybrali a na co peníze využijí? Vybrali jsme 2000, byla to krásná akce, velký veselý, užili jsme si to, všichni byli v pohodě, byli všichni vstřícní a je to pro děti, na den dětí, s radostí, pobavili jsme se, krásný den.